Aby se zopakovalo to, aby to byl opravdu ten nejkrásnější turnaj, tak je to ještě hromada práce před náma. Když se podíváte všude okolo, tak je tady víc pavouků, víc zeleně, víc tenisáků, než všeho možného. Čeká nás ještě hromada práce, musíme vyčistit to tady, musíme udělat nový značení, musíme rozmístit a říct si, kde kdo bude stát. Catering, aby lidi měli co jíst, co pít, protože to nebude dlouhý. Předpokládáme a doufáme a Ondra Novotný si je tím 100% jistý, že opět bude krásný počasí, takže hodně jídla, hodně pití, hodně zábavy, o kterou se postaráme my. A k tomu prostě je to hromada schůzek, plánování. Skloubit tu moji denodenní agendu vlastně fighter servisu s tím moderováním je občas náročný, ale to hlavně z hlediska toho, že mám během dne docela dost stresu a práce a pak vypnout tu hlavu, soustředit se už jenom na to živý vysílání, usmívat se, i když třeba v hlavě jsem trošku nešťastná z nějakých jiných pracovních věcí, je náročný, ale samozřejmě je to radost. A se mnou už tu teď pomalu sedí Lucia Silent Kill Sabová. Ahoj. Potom sa uvidí, no, ale fakt už sa teším aj na to, že si konečne trošku oddychnem. Řeším teď Tata Primeru, protože z toho jeho pidiostrůvku prostě nic nelítá. Ten musel přespávat všude možně, v Madridu a podobně. Pomalu to vypadalo, že pojede lodí. Musím říct, že zatím se mi podařilo všechny sem dostat. Tady dám dokupy tabulku, kde máme o každém zápasníkovi co nejvíc všech možných informací, ať už to je samozřejmě zápasnická bilance, koho kdy porazil, kolik má ukončení a samozřejmě i nějaký ty zajímavosti navíc, abychom měli my jako moderátoři, ať už jsem to já, Betty nebo Kačka Kundosaki, anebo právě i Ondra, abychom měli nějaký náboje do našich studií, do našeho moderování a dáváme to samozřejmě i pro naše hosty do studia, aby byli taky nachytřený. Já jsem jako sportovní fanoušek vlastně zažil toho strašně moc od těch nejlepších světových hokejů, fotbalů, americký fotbal a všechno dalšího, ale ta štvanice, kterou jsem tady vlastně viděl 2 roky zpátky ještě jako fanoušek, tak pro mě má prostě speciální místo v mém srdci. Ta atmosféra, co tady byla, ty lidi vlastně, počasí vyšlo všechno dokupy a tolik příběhů, kolik se tady sportovních příběhů vlastně napsalo, to bylo neskutečný. A už tehdy, a to jsem ještě ani nevěděl, že vlastně budu s Octagonem spolupracovat, už tehdy jsem si říkal, že by bylo skvělý tady jako být i pracovně, být jako moderátor. Takže pro mě, jako v mojí kariéře moderátora, je tohle splněný sen. Myšlienka toho Summerfestu vlastne prišla tak, že my máme také naše vlastné kreatívne meetingy a tam sme si uvedomili v jednom momente, že toto je možno jediný taký festival, čo sa bude diať toto leto. Sme si povedali, tento rok nie sú žiadne festivaly, je len Octagon, štvanica, najlepšia akcia vonku v Prahe, slnko, pivo, že to je vlastne jediný festival, ktorý existuje. A potom si hovoríme však, ale tak poďme to tým ľuďom dopriať, keď není normálny festival, správame ho my, urobíme ho na štvanici, keď už tam robíme turnaj. A to bola vlastne tá myšlienka, keď sme si povedali, že spravíme Octagon Summerfest, ktorý pôvodne myšlienka bol o mnoho väčší a lepší, ale kvôli covidu, kvôli tomu, že bolo na to málo času, sme radšej zvolili takú ešte osekanejšiu variantu, ale ak sa nám to bude páčiť a bude nás to baviť a vám sa to bude páčiť, tak budúci rok to bude akože úplne prestrelené a budete fakt, to bude krásny víkend s Octagonom, s hudbou, so všetkým zážitkom kultúrnym, športovým a aj hudobným, takže Octagon Summerfest číslo 1 začína. Už tento piatok. Mám na starosti celé grafické oddelenie, to znamená, že keď niečo skrsne v Paliho alebo v Ondrovej hlave, tak mi to proste povedia. Ja to nejakými inými slovami hodím ďalej do týmu, vymyslíme grafiky, schválime si a dáme to von. Kolega grafik nám mal rodiť, jeho žena. A on, že teraz žena bude rodiť, tak asi budem pár dní off. A Silvia, že rodí tvoja žena, ne ty, takže máš deň voľno. Štvanice je hodně specifický turnaj, protože je s tím napojeno hlavně letos víc věcí. Den předtím máme Summerfest, velkou akci, kterou děláme vůbec poprvé teďkom. A den předtím ještě Octagon Time. Takže kvanta
kvanta věcí, co se musí vyrobit, kvanta věcí, co se musí odpromovat. Každá akce je vlastně úplně jiná. Octagon Time je tiskovka, kde oznámíme všechno, co plánujeme do konce roku. Takže spousta novinek, odhalení, hlavně orientováno na novináře a pak fanoušky, co budou koukat online. A potom ten Summerfest, ten děláme teď poprvé, takže sám jsem nevěděl, jak se ty propagace ujat úplně, ale myslím si, že to ještě poběží. Pak samotný turnaj, no, kde už jedem podle zažitého systému, ale tím, že ta štvanice je hodně specifická, že to lidi milují, bojovníci to milují, takže se to celý tak líp promuje a jde to tak samo. Můj výběr šatů začíná tak, že se většinou s Hermínou domluvíme tak nějak zhruba, co je v našich představách, jak by to asi mělo vypadat. Hermína udělá nějaký nástřel a pak to tady vlastně zkoušíme a dolaďujeme už jenom detaily. Teďko já vlastně dneska večer nad tím budu pracovat, zítra se udělá zkouška a pokusím se, aby to měla do pátku hotový. Měla jsem tam svůj první zápas vůbec v projektu Y, takže je to pro mě prostě srdcovka, já se na to neuvěřitelně těším a vlastně předtím jsem tam byla jako zápasnice a teď jako moderátorka, tak se na to těším. Už teď mi nabíhá ten adrenalin, prostě už teď to vlastně cítím, jak se to hypuje, já to hypuju na tom Instagramu a vlastně koukám se na ty staré fotky a říkám si, ježiš, a to je teprve 2 roky a prostě furt je to strašně ve mně, jak kdybych to zažívala znova. Tak jsme nakonec vybrali takový bizár. A my tady vždycky tak nějak jako zkoušíme různý styly a různý outfity, aby jsme pak vybrali něco fakt jako special. Doufám, že to, co mám v hlavě, tak jak to bude vypadat, tak to bude vypadat i v reálu. Prejdeme si, že ktoré video by mal kto urobiť. Už sme sa dohodli vlastne, že Jaro spraví úvodné video na tú tlačovku. Dnes sa nachádzame v strižni. Pozrieme si, čo budeme robiť s chalami tento týždeň, lebo máme toho naozaj dosť. Pripravujeme jednak videá na turnaj Octagon 26 na Štvanici. Videá, ktoré pôjdu v prenose, ale takisto potrebujeme postrihať videá, ktoré budú aj na tlačovke. Musíme pripraviť niektoré tu už v Bratislave a dokončíme ich potom v Prahe. A niektoré musíme úplne vyrobiť v Prahe. To sú tí zahraniční. Začneme všetko k tomu Juráčkovi a Primerovi. No pošli, ja si to aspoň skontrolujem. A hlavne, že či mi tam niečo nebude chýbať, no. Niečo by som povyhadzoval, že aby to bolo dynamickejšie. Ale inak mi tam sedí všetko, čo tam je. Takže hoci čo vyhodíš, to bude dobré. Dostrihávam medailonek na Sabovu, vieš, na ľudskú Sabovu, lebo ešte sa s ňou dotačal rozhovor a treba to tam niekde dať, aby sme mali výpoveď, ako sa cítia pred zápasom. Pekne sa usmiala, ne? Teším sa na to. Ty poslední týdny jsme tady skoro pořád, každý den, protože furt se něco vymýšlí novýho a je do toho ještě ten festival, takže se snažíme prostě připravit na maximum a na té Štvanici to stavíš stadion prostě na 1 den nebo na 2, takže je to nejkomplikovanější turnaj roku, kromě toho, že nejkrásnější. Štvanice je pro mě takový moje dítě, protože jsem si to vlastně vymyslel s Tomášem Peterou a speciálně ten první turnaj jsem to tady oddřel, počínaje s nočním otvírání kamionů přes úplně všechno, byl jsem tady milionkrát. Vlastně vymyslel jsem tady komplet seating, počmáral ty sedačky, spočítal je, musel jsem všechny řady prochodit si sám. Takže, protože to nikdo před náma vlastně nedělal, nikdo to tady 33 let neprodával. Takže to, že teď jsme to po 33 letech naposledy vyprodali, tak to bylo takový zadostiučinění. Budeme tady křičet. Paní Meda! Meda! Meda!